Im Radio ist ein Küken. Im Radio ist ein Küken. Und das Kükenpiep, das kleine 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 Kükenpiep. Im Radio ist ein Ahoj, ahoj, vítám vás už u Typhu kolikátého dílu z Adventure Capitalist. Což je ta hra, kde si hrajete na kapitalistu a snažíte se tady získávat prachy tím, že utrácíte prachy. Zvláštní, že jo? Trošku jsem si odposledně polepšil, ale co je hlavní a proč tady tohle to video vlastně vůbec vzniká, kromě toho, že se mi na měsíci furt nedaří. I když už je to lepší. Furt svítí Angel upgrady. Tak za prvé. Dokončil jsem Mars. Teď si to klidně můžu resetnout a uvidíte, jak to krásně dám dohromady všechno. Jo, musím nejdřív všechny manažery. Teď upgradey. Tak. Dokud nebudu mít všechny investice, tak tady nebude dost peněz. A já pojedu na max. Prostě na max. Prostě už dál to nejde. Všechny upgradey. Skoro všechny unlocky. Teď už mám všechny. Tak. OK, půjdeme na maximum všude. Už je pak fakt jenom o klikání. Zatímco do té doby jsme museli chvilku alespoň přemýšlet. A máme tu event. To je úplně ten nejdůležitější důvod ke vzniku tohle videa. Event ohledně videoher. Ideální. Tak právě jsem se připravil o peníze, ale já si je tady zase krásně přidám. Tak, máme upgrade. Těch upgradeů tady moc není, vzhledem k tomu, že zbývá, jak vyčte vždycky na týden, tak se není čemu divit. Ale takhle je to asi nejideálnější, pojďte se, kolik vydělávám. Z začátku dostanete po jedné od všeho, a postupně si vyděláváte. Samozřejmě tady ty trvají nejdíl a nejdíl na ně trvá získat manažery, už mám všechny. Potřebuji potom triliony, tak ty asi jen tak nezískám. Ale mohl bych získat pár... Třeba tady dva. Teď tam dolů ještě jeden, 35 bilionů, to by neměl být takový problém. Je paradox, že ty investice, které byly z začátku nejrychleji a vlastně jsou vždycky nejrychleji ty první, takže mají víc peněz než ty, které jsou potom dál později. 35 bilionů, abych tady tím spodním, co vypadá trošku jako upravený Mario, tak abych tam mohl získat prostě 25 a krásně se mi tam to znásobí několikrát. To bude easy získat, doufám. Budu už vydělávat víc. To je celé to, co to video bude o tomhle eventu. No celé ne. 32 milionů, OK. Asi to
profit dvakrát, OK. Tak to se moc nepovedlo. Tak já si můžu samozřejmě změnit, ale tady je to pro mě nejvýhodnější, protože to je nejrychlejší. No a jo, můžeme se podívat, tady už máme nějaké první věci do naší nové herny. Mám nový badge, tak jsem si ho rovnou dal. Tak. Chtěl by to rozšířit nějaké ty trošku dražší biznisy. A hrozně se mi líbí, že pokaždé jsou ty eventy jiné. Vemte si, první event začal tady na Halloween, to jsem tuhle hru ještě nehrál. Pak tady Black and Blue Friday, to taky ne. Tady to jsem už začal hrát a i Capitalist Carol. Toto jsem zkoušel, to se mi nepovedlo, toto jsem zkoušel, to se mi moc taky nepovedlo, toto bylo dobrý, toto bylo hrozný, toto byl ten poslední, který byl super event, aspoň pro mě, super. To se mi v něm opravdu nehorázně dařilo. Ne, ta hra z vás udělá závislé, já už na ní mám odehraných 105 hodin, což nikde jinde nic takového nemám. I když musím počítat, mi to nepsalo třeba u Johanky, u toho jsem strávil neskutečné počty hodin. Ok, já by to nebudem tady, o tom to nechám po chvilku být a vrátíme se na zemi. To zní zvláštně. Vrátíme se na zemi, upgrady žádné nemám. No ok, potřebuji trošku víc peněz a investoři potřebují jich víc. A na upgrade potřebuji 256 kvinkvagintilionů. To jsou strašné názvy. S měsícem se mi trošku odposledně povedlo pohnout, ale ne moc, tak... Investoři... No, mohl bych je získat už. Mám 2 decilion. Já vím, že by se mi možná víc vyplatilo počkat, ale... Víte, já jsem dost často nedočkal. Zajímalo by mě, kdy to bude... Jo, tady už se objevuje první zelený, tady už to jede. Tak jo, Max. A ok, upgrady, quick buy. Quick buy. Tak. Super, 200. Já teď jsem to našli. Tak, tady bude taky 500 a tady bude 600. A tady přibude takhle a pojedne. Tak. Chtěl všechno zlepšit, abych mohl si koupit víc Giant Blazerů. Tady to vidíte. Tak, další Giant Blazer stojí 3 gintiliony. Ale to už bychom mohli pomalu začít získávat 3 gintiliony. Jsem měl dát najednou, ale poměrně dost vyděláváme. A ještě jsem zvýšil investorů. Pojďte se, už máme decilion. To je poměrně blízko počtu, který máme teďka. Dvo deciliony. Pojďte se, jak strašně rychle získáme ty sexbigintiliony. A to tady, nemáme příjem sexbigintilionů, tady máme třeba jenom tres. To je Queen, to je Quator. Přesto si vedeme výborně. Jak nedávno jsem byl na pražském hlavním nádraží, pořídil jsem si tam 2 hry za 10 korun, aniž bych věděl, co to je nebo o čem to je. Tak bych to chtěl někdy natočit a dozvědět se, o čem to je.
protože jako toto je možná úplně nejlepší, vy si něco koupíte, absolutně nevíte, o čem to je, co to dělá, a najednou zjistíte, oh, to je úžasný, anebo to je propadák. A taky bych chtěl teďka v dohledné době natočit zase poldu. Uvidíme, jak se mi to všechno podaří skloubit dohromady. Rád bych dotočil už Deadpoola. Taky bych chtěl mít trošku pokoj od Keltských králů, ale je to nejsledovanější série, takže s tím budu muset asi trošku pohnout. Uvidíme. Zrovna dneska Keltští králové vyšli, že jo? Víte, já si teďka videa hodně přetáčím, protože budu hodně chybět. Nebudu doma tím, myslím. Takže... ať mám rezervy. Tak, peníze nám jdou, vrátíme se na event. OK, získali jsme nějaké... solidní finance. Já bych potřeboval, aby zase to bylo nějakých těch 10, tak to bylo 20, 25. Myslím, že další základní bod pak až 40. Je se jeden a hned mi to přidává o 20 milionů. Kdyby to tak fakt fungovalo ve skutečném světě, tak já jsem šťastný. Že já bych si založil podnik a pak bych prodal jednu věc, za to bych si koupil dvě věci, za to bych si koupil tři věci, to bych dal a dál prodával. Pak by byli nějací investoři, já bych mohl kupovat ve větším a ve větším a ve větším a ve větším a ve větším prodávat. Jo, to by bylo fajn. Takže to tak v reálu prostě nefunguje. Ale to říkám, myslím, vždycky u Adventure Capitalista. Škoda, že to tak v reálu nefunguje. Ani v Barceloně, ani v jakémkoliv jiném fotbalovém týmu. Prostě to tak nefunguje v realitě. Ne virtuální, ale v realitě klasické. Jo, virtuální realita, to bych chtěl mít. Úžasný video od Hause včera, že to bych chtěl zažít, ale nemám 100 000 na to, abych si pořídil virtuální realitu, počítač virtuální realitě, takže sorry. Jestli jsem vám právě teď připravil nepříjemný střet s realitou. Jak tak strašně málo to může vydělávat, ne? Toho je opět víc a vydělává to, já nevím, to je 20 něco na sobě. No to ani to ne, ani 20 na sobě, to je nějaký 18 na sobě, ale i tak je to furt o dost víc. Prachy na dřevo. Pokud bych do videa zíval, nebo byl unavený, hodně unavený, z toho hlasu by to bylo poznat, tak se prosím vás nedivte, že jsem to nevystřil z toho videa. Ale já vážně jsem hodně unavený. Ale škola se naštěstí blíží ke konci. Takže... uvidíme, jak to bude o prázdninách, jak budu stíhat, nebudu stíhat, ale když budu stíhat, tak to bude fajn. Musím se, aby to nebylo jak loni, kdy tam byla dvoutýdenní pauza, ale nic nezaručuju. Já chci získat teďka co nejvíc peněz a za to si koupit toho potom třeba víc. Jakmile bych získal 80 000, tak si můžu koupit tady. No, získáváme už poměrně slušné obnosy a je za chvilku 42 bilionů i dole.
bude fajn, dole jako o jedno podtěma. Vrkneme se ještě na Marzíček. Maximum. A ještě můžeme dát dvojnásobek. A když budu klikat, tak na sebe bude hodit. Jo, můžeme si převádět peníze. A ty marzovské, nebo tady ty peníze, které dostaneme tady, tyhle, ty to jsou asi megabucks, nebo boots, tak můžeme použít na investment. Což je fajn určitě. Ještě se vrátíme na event. Musíme toho naklikat co nejvíc a ještě udělat třeba ten investment do těch opic, tam dole. To není planeta opic, to je Monkey Paradise. Nevím, co to je, bylo předtím tady tohle, to je Bomberman. Tohle to absolutně netuším, co by to mohlo být. Tam to je, ale nevím nic jako Monkey Island bylo, nebo nějak tak se to jmenovalo. Pak je tam Mario, nějaké motorkářské závodění. To vypadá jako Pac-Man trošku. Vypadá si nějak něco s mimozemštěnama. Nějaký boomerang. Prostě člověk si chce založit hernu, no. OK. Měsíčku, pojďme zpátky. Ten měsíc má nejdivnější hudbu tady snad. A země tady už nic asi nebude, co? 10 minut jsem byl pryč. Už mi moc jich nezbývá, pokud další tam nejsou pod tím. Což doufám, že nejsou. A tady cash upgrady. Ale to by mohlo být konečné. To já se těším, až tuhle tu hru dohraju. Pak by byly asi jenom eventovky. OK. Marzíček. Ta hudba mě tady hrozně je příjemná. Taková neobvyklá. Neslyšíte ji každý den. Super, tady na konci 5. Tady na konci jedna odeka, tady jednou. Tady 4. Tady 7. Pak asi ty 4. 7. A tady 4. To si klidně počkám. Nedělá mi to žádný problém. Ještě dva. Ještě jeden. Super. Takže mi asi nezbude nic jiného, než se s vámi rozloučit. Doufám, že se vám další video z Adventure Capitalist líbilo. No a budu se těšit zase příště, nejspíš zase u nějakého dalšího eventu. Takže se zatím mějte a ahoj.